Každý Ital ti řekne, ty kretino, jestli chceš robila pizza, musíš mít příprava. Pak už jde všecko presto, capito? O, mám kamoša v přívozu a musím říct, že je Italovi minimálně hodně podobný. Oho, ten mě to všecko naučil a já vám to předám. V každém případě je to, nikdy neukazujte echt Italovi, bo vás praskne po palici lopatou na pizzu. Tu je tajný recept. Urobíme si 3 pici, jo? Ta první bude pro Žanetu, jmenuje se Žanetas Putanas Pizzas. Potom bude pro nás Havíře a to je Turbo Palí Prdel Pizza. No a třetí ta bude pro děcka a to je Nepalí Prdel Pizzas. Tak, uděláme si přípravu. Nejdříve si vezmi rukavice, bo to se mě hodně lidí taky ptá, na co to je. Kurňa, aby ti nenaskakali bacily do žradla, ne? Nakrajaj žampiony. Dávej bacha, někdo je na žampioni alergický, aby se ti nevybulil u stolu a nemusel si volat záchranku. Tak, žampionky máme a teď pozor. Toto je nefalšovaný pravý sýr z buvola. Ten nakrajej taky na také tenké kolečka, aby se ti to dobře propeklo, jo, v té trubě. Tak, pěkně, a dej si to na talíř, jak říkal Ital, příprava, to je na prvním místě. Nakrajaj taky cibulku na také jemné prušky, červená je nejlepší, ta tě nebude pálit tak, jak ta bílá. Pozor, šunčička z bravka, tu nakrajej do znaku, takový Mercedes, tam udělej trojúhelníčky, aby to byly. A výborně, dej si to taky všechno bokem, ať to máš po ruce. Rajčatka, ty taky musí být. Každá pizza, že musí mít barvu jako italská vlajka. To znamená červená, zelená a ještě nějaká, teď nevím, možná bílá. Pozor, teď tady máme jalapeno. To jsou papriky, které kupíš plechovce nakládané. Někdy je mají ve slevě a to jsou zrovna oni. Olivy taky nesmíš vynechat, bo bez oliv to není ono. Tak a teď pozor, vychytávka číslo 1. Vezmi si normální klasickou tortilu a jebni to na takou mřížku, ve které to budeš potom dělat v trubě. Pomaž to nějakou pastou, kterou kupíš normálně v obchodě a ona je dobrá v tom, že obsahuje úplně všechno. Naklad na to tu šunku, úplně jak mlaďata na jaro a posyp to tou červenou cibulou. Pak tam přidej tu mozzarellu nakrajenou, vidíš, jak to jde rychle? Žampionky, pěkně, tak, dobré. Rajčatka a Žanetas Pizzas je hotová. Dáme to do truby. Počkej, ještě olivy. Aha, podívej se na tu nádheru. Kurňa, to chceš každý den. Já to Žanetě normálně zavidím. Teď si uděláme pizzu číslo 2 a to bude Palí Prdel Turbo pro všechny chlapy. Namaš to zase tou omačkou. Dej tam sýr a nahoru dej cibulku a navrch maďarský paprikaš. Ať tam dáme trošku nějakou jinou zemí do toho. Přidej tam taky žampiony, dej tam kurňa, co to je, olivy. Dej tam olivy, dej tam rajčatka a nakonec. Nezapomeň, aby to bylo pořádně Palí Prdel, dej tam ty nakrájené papriky a dáme to do truby. Rozhřeš to takým kolečkem a jdeme na věc. Kurňa fix, to je podle mě nejlepší teda. Ta vede. Hoho! No a teď pozor, děcka, pojďte, na vás přišla řada právě teď. Dáme šunčičku na ten náš krásný základ, dáme tam mozzarellku, to děcka taky mají radi, malinko žampionku, už, ano, jsou tam, posypeme to takou troškou čedaru a pozor, teď řekni Italovi, dívej, letí ptaček, ona je tam ananas. Hoho, nikomu to neříkej. Potom ještě pár rajčatek a dej to do truby, má takých 15 minut, jo, to platí u každé pici. Podívej se na tu nádheru, to si děcka pošmaknou. Kurňa fix. Jestli se vám video líbilo, tak dejte na to like, dejte odběr, sdílejte kamošům a těšte se na další, bo to bude jízda jak svině. Zdraví vás ostravský gastrošef, držitel Michelinské hvězdy, Hezman Gazda.